Takže jsme na Lovoši, nahoře. Je tady nějaká parta. Ze Svádova jeli na kole až na Lovoš. Tak si prolídneme, co tady je. Koukáme na Lovosice, na Žernosický rybník, nebo co to je. Teď to obejdu. To je to nádherný. Hezké, pěkně vidět docela. Květečná. Kdyby to byli aspoň místní, víš? No, kdyby to byli místní, tak bych se nedivil, ale máme i rys. To dělají stejně pro kraky, akorát by někdo namozoval, jo. To bylo dražší. To takový výhledu. Jsou tady, jo? Jo, ty jsi mi přijel pivo? Mám ti napít, Nech ty, to nechutná. Tak no, mě to taky nechutná. Ale tak jak? Pojedeme se fotit. Pojedeme. Už jako máte přes zase. Jo, zavolej dolů a... Ježiš, ale tady to si musím. Teda. Počkejte jí. Nádhera. Třeba, jak se jmenováte? No, ale to je... Jíro, tam se nesmí. Je druhá strana. Tak čau. Dráha. Pojď, bratře. Yes. Ale budeme muset někde... Jsi nastartovaný, jo? Chvilku počkej ještě. Nebuď, ale chce. Tak je to dobrý. On je statečný, viď? Protože oni mají auto až u přívozu. Má tam razítko. No ty, jako čárek. A jo. No. Víš, že by to Mireček slez až u přívozu, taky se nám nepočítala. Na kopu. Ale tak jo. Litoměřice. Jíro, ty jsi si jdeš na kole, ne? Mám záru.
A už se